Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tuhle termosku od společnosti SBIT. Jdeme na to. Jak už jste mohli z názvu videa vytušit, dneska se nejen podíváme na tu termosku, jak vlastně vypadá, ale zároveň si ji podrobíme testu. Protože samozřejmě je dobrý vědět, co zhruba nabídne, ale taky bychom ty data, které nám tady SBIT přímo nabízí, měli podrobit naší zkoušce. Takže, co vlastně si o té termosce můžeme říct hnedka na začátku? Jak jsem říkal, výrobce SBIT a je to řada Majoris, objem 1 litr a slouží to na tekutinu, není to termoska na jídlo, ale jak je vidět, je pěkná, štíhlá, vysoká, má zhruba 28 cm a průměr 8,5 cm. Hmotnost je potom nějakých necelých 600 gramů, je to asi 587 gramů a samozřejmě ta konstrukce potom přispívá tomu, že vy ji úplně v pohodě můžete dát například do batohu nebo zkrátka ji umístit na příslušné místo, jelikož ten průměr není zbytečně velký. Jak jsem říkal, konstrukce tedy z nerezu, ale máme tady takovou povrchovou úpravu, která zabraňuje vlastně vyklouznutí z ruky, což je super, jelikož kdyby to bylo celý takhle nerezový, tak se to může klouzat. Tohle má opravdu pěkný odpor. Zároveň tady máme takovýhle průřezy nebo takový zkrátka vruby na to, abychom mohli tu termosku dobře držet. A když si to víčko otevřeme, zjistíme, že standardně nám samozřejmě víčko slouží i jako kelímek, má nějakých 260 ml, respektive takový hrneček, který je taky odizolovaný, což je super. Mimochodem, ta konstrukce je opravdu velmi dobrá. Za začátku jsem vlastně ani nechtěl dělat moc to porovnání, jako jsem si říkal, že budeme SBITu věřit, ale pak jsem ji začal používat, měl jsem ji sebou párkrát venku, když už bylo kolem nuly a opravdu to velice dobře zaizolovalo ten teplej čaj, co jsem měl uvnitř, takže jsem si řekl, že to vrazím někdy do sněhu a podíváme se na to. Nicméně, uvnitř máme potom ještě jeden takovýhle kalíšek. Ten má 150 ml. Jde tam o to, že vlastně vy, když si nalijete čaj do tohohle, tak jediný způsob, kterým se bude vlastně to teplo z toho dostávat, je vrchem, jelikož to celý jinak odizolovaný. Když to tohle chladne mnohem rychleji. Osobně jsem víc využíval tohle než tohle, jelikož jsem se chtěl rychle napít a v tomhle to opravdu nechtělo chladnout. Takže super, že tady máme možnost třeba nabídnout ještě kolegovi, nějakému našemu společníkovi na cestách, nebo samozřejmě si zvolit tu variantu, která bude líp stydnout. Sama za sebe ta termoska potom už standardní konstrukce, máme tady zúžení do hrdla, který je opatřený tímhle s tím víčkem. Víčko nemusíte úplně odšroubovávat, abyste ho mohli využít k nalití, stačí ho vlastně jenom povolit. A v okamžiku, kdy ho povolíte, tak tam jsou dva takový průřezy. Jeden bude sloužit k nalití a druhý slouží vlastně k odčerpání nebo k vyrovnání toho vzduchu uvnitř, abyste tak mohli v pohodě nalívat a necintalo vám to všude okolo. Dole taky jednoduchá gumička, zkrátka těsnění, který potom zaručí to, že je to opravdu odolný vůči jakýmkoliv protečení. Což je samozřejmě důležitý, jelikož to budete mít někde umístěný a nechcete, aby se vám termoska vlila. Potom jenom povolíte a můžete nalévat. Jak je vidět, ten proud je naprosto souměrný, nikde to rychle nevychrstne, nemusíte se bát, že se opaříte, nebo že ztratíte nějaký ty tekutiny, jelikož samozřejmě jich je málo. Poslední, co si můžeme zmínit, je spodní část, která má takovou pryžovou obsázku, zkrátka takový gumový dno, takže když to někde položíte, tak se vám to nebude smekat, bude to stabilně stát, což je super. No, pojďme si tedy říct, jak vlastně probíhal ten test. Jelikož venku je teďka momentálně něco kolem 0, -2, zkrátka takováhle teplota, tak jsem vzal tu termosku a vrazil jsem ji do sněhu. Společnost SBIT nám říká, že když do té termosky dáme vroucí vodu, tedy 100 stupňů, tak po 6 hodinách bude mít 85 stupňů, po 12 hodinách bude mít něco kolem 75 stupňů a po 24 hodinách bude mít 60 stupňů, což jsou samozřejmě docela dobrý čísla. Mimochodem tyhle testy probíhaly v kladných číslech, to znamená, když bylo venku něco mezi 0 až 20 stupni Celsia. Takže poměrně docela něco jiného, než jsme udělali my. Jak jsem říkal, vzal jsem tu termosku, vrazil jsem ji do sněhu, venku bylo dejme tomu -2 stupně a co jsem zjistil? Dal jsem ji tam v 1 hodinu. V 7 hodin, tedy po 6 hodinách podobně jako u společnosti SBIT, měl obsah termosky 75,6 stupně. To znamená, že tady se o 10 stupňů odchylujeme. Po 10 hodinách
u dalšího měření měl obsah 68 stupňů. Když si to potom roznásobíme, vlastně proprůměrujeme, tak by jsme zjistili, že po 12 hodinách by měl zhruba 65 stupňů, takže opět zhruba o 10 stupňů méně, než nám společnost SBIT uvádí. A dále potom po 21 hodinách, když jsem se dostal k tomu poslednímu měření, tak měl obsah 54 stupňů. Opět rozprůměrováno by měl po 24 hodinách zhruba 50 stupňů. Takže zase o 10 stupňů méně, než nám společnost SBIT uvádí. Samozřejmě bylo to vražený ve sněhu, takže ta termoska si okolo sebe udělala jakousi atmosféru, takže se zaizolovala vlastně dvakrát vůči tomu okolí. Snažil jsem se měřit vlastně to, co bylo okolo, a uvnitř toho ochranného obalu, pokud to tak můžeme říct, zkrátka toho tunelu bylo něco kolem 2 stupňů, takže stejně se držela nad nulou, nicméně se to určitě kleslo, to už jsme potom neměřili, takže zkrátka ten test víceméně vyšel. Myslím si, že to nejsou vůbec špatný čísla, myslím si, že ta termoska si zaslouží pozornost každého, kdo hledá něco spolehlivého na cesty. Přátelé, díky moc, to byla termoska Majoris od společnosti SBIT s objemem 1 litr. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.